Basking. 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 Co si představím, když si řekne pouliční umění? Tak první, co mě napadá, je týpek s kytarou, jak hraje na ulici do klubu. Když se řekne basking, tak si představím absolutně bezprostřední kontakt s publikem a hlavně obrovskou odvahu, protože vyjít jen tak začít hrát, kdy prostě člověk nemá svůj vlastní koncert, to je podle mě, chce to strašnou odvahu a pořádný koule. A dá se pokládat za pouliční umění i tohle třeba, když jsme na ulici? Pouliční umění pro mě symbolizuje bezpodmínečnou lásku k muzice nebo ke kterýmukoliv jinému umění. A vlastně i takovou spontánní svobodu tvořit. Máme. Jestli bych přijal výzvu zabaskovat, tak to není vůbec problém, protože jsem sám baskoval po ulicích. Na výzvu bych se určitě hecnul, jako celý ten čas od svých 13 let, co jsem baskoval. Tak výzvu bych 100% přijal, pokud by mi to dovoloval čas, protože teď jsem si užil baskování například v Karlových Varech a bylo to super. Já protože žiju v Londýně, kde je pouliční umění nezbytná součást momentálně kultury, tak bych to určitě probla. Už jsem to několikrát zvažovala.